Tak ahoj, tohle je Janča. Ahoj, tohle je Lea a my vám povíme teďka něco o prvním ročníku na druhé lékařské fakultě. Všechno začíná v Dobrunicích u Bechyně, kde poznáte svůj kruh, se kterým budete 6 let studovat. Na programu jsou také různé teambuildingové hry nebo večerní volná zábava. A skvělý je, že vlastně už v těch Dobrunicích poznáte starší studenty, kteří vám potom budou dávat rady, co si máte koupit za knížky, jak to vlastně na té fakultě chodí a prostě vám poradí, co a jak, kdybyste něco potřebovali. Takže takový nejdůležitější předměty, které budete mít v prváku, jsou anatomie a potom histologie a embryologie. Tam se vlastně naučíte, jak to v tom těle lidským vůbec vypadá a to i z makroskopického, i z mikroskopického pohledu teda. A vy to budete mít nově spojený do jednoho, takže když budete třeba probírat trávicí soustavu v anatomii, tak ji rovnou probírete i v histologii. Píšou se průběžné testy, takže se na to musíte průběžně učit, ale zase pokud se na to úplně nevykašlete, tak se to dá úplně v pohodě zvládnout a o to je vlastně víc důvodů potom chodit slavit. Jinak takovým ještě zajímavějším předmětem je první pomoc, kde si vyzkoušíte vlastně nějakou praktickou výuku, chodíte na cvičení, tam si vyzkoušíte třeba, jak se vážou obvazy, budete furt dokola resuscitovat, abyste si to zažili a můžete si třeba zkoušet různý scénky, co byste dělali v některé nějaký situaci prostě. Od akademického roku 2021-2022 čeká fakultu i nové upravené kurikulum, které se dotkne i prvního ročníku. Takovou největší změnou je spojení anatomie, histologie a embryologie do jednoho předmětu, kde se vám ucelí pohledy na, jak na ten makroskopický, tak i mikroskopický pohled na to lidské tělo. V zimním semestru vás také čeká předmět buňka, na kterou se podíváte z pohledu histologa, biologa i biochemika. A až do třetího ročníku se budete potkávat v předmětu bioetika a psychologie, kde budete diskutovat o různých etických problémech. Takže Leo, když už máš ten prvák za sebou, což já ještě nemám, tak co se ti líbilo nejvíc za ten rok? Mně se v prváku nejvíc líbilo, že jsem stihla poznat fakt super lidi, kteří na fakultě studují a pracují. A z výuky to rozhodně byla zimní pitevna, kde jsme poprvé měli šanci vidět lidské tělo. A hlavně první kontakt s pacientem, protože jsme si v rámci předmětu ošetřovatelství mohli vyzkoušet praxi v nemocnici pod vedením pedagogů z ústavu ošetřovatelství. I přes náročné studium rozhodně máme čas na své zájmy. Já jsem v prváku stihla přečíst víc než učebnice anatomie. Někdo si rád chodí zaběhat a rozhodně je čas na to zajít do hospody a postěžovat si kamarádům. A taky tu máme fakultní spolky. Náš asi hlavní fakultní spolek jako naší fakulty je Motolák. Potom tu máme ještě pobočku AFMSA, což je spolek, který působí mezinárodně, takže si určitě koukněte i na jejich videa. Takže my se s váma tímhle asi rozloučíme, pokud byste měli nějaké otázky, tak se nám určitě ozvěte a doufáme, že si vyberete naší fakultu. Koukněte se na další videa a těšíme se na vás. Máš lap?